Přemýšlím, jestli jí má spapkat, vozička nic netušet. O ne, je to hubka. Takže zdravím, že nevidíte, bude dalšího dílu Jurského parku. Jak si můžete všimnout, tak už konečně tady máme náš hotel. Oh, tady nejsou bohužel žádný lidi na pláži. To bylo dobré, že jsme tady mohli vidět nějakou takovou pláž, kde by lidi mohli normálně ležet a dívat se do světa. O, to jsou zrovna stafáci, no jo. Vonže, hej, nebavte se mezi sebou. Neflákejte se, běžte zpátky do barácem. OK, každopádně dneska je hlavní věc, kterou bychom měli teda zvládnout a úplně první, je, že bychom měli vyfotit konečně toho druhého dinosaura. Když ta hudba do toho pozadí, ježiš, tady to koralí. Máme teďka 3 miliony 100 tisíc dolarů, což není vůbec špatné. Myslím si, že si rozhodně za to něco pěkného budeme moc koupit. Ještě teda musíme dodělat tu poslední fotografii našeho Cerotaurose. Doufám, že tady tohle správně vyslovuju. Ne, já přestanu, já vím. O ne, ježiš, podívejte na ten dub. Omlouvám se vám. Ne, dělám si srandu, myslím si, že bych vás přejel. By nebylo finančně výhodné. Dobré, no, tak půjdeme se podívat teda zpátky za našimi dinosaurama, už jsem je dlouho teda neviděl. Kdyby zajímalo, jestli můžou reálně utíct, kdyby byli někde poblíž. Oh, to bychom taky možná mohli tam potom resupplynout, že? No, to asi není úplně teďka důležitý. Ježiš, kde jsou teďka, oni jsou tady vždycky někam schovaný. Ach jo. Halo, pak jste? Já se fakt bojím, že teďka na mě někde vyskočí. Oh, tady jeden. Dobrá, jaký z nich je ten, který ho musíme vyfotit? Já nevím, jestli to byl tenhle. Ukáž? Tohle je ten nový nebo ten starý? Tohle je ten nový. Protože vám se to ukáže, že to je ten stejný. Takže máme už konečně dvě fotografie? Nemáme. Wow, dobrá, já mám pocit, že jsem je naštval. Nebo ne? Dobrá, už jsem vyfotil dva Cerotauruse. Můžete mi vysvětlit, co je tady za... O, oh, to je ono. O, oh, pěkně na mě zařvi. Dobrý, no, za 7000 jsem se tady pěkně viděl. Dobrý, už nejsem můj problém. Běžte něco udělat. Žiž, myslíte, že na ně zautočí? Asi ne, že? Oni se jich bojí. Nechcete jít třeba, já nevím, pryč, zpátky? Ne, víte co, když už jste rovnou tady, běžte teďka doplnit. Oni je tam nemají rádi, oni je tam vůbec nemají rádi. Já si myslím, že by se měli dávat možná trošičku pozor, jak oni tam krouží. Oni úplně přemý... O, já teďka fakt jenom čekám na ten moment, kdy oni na ně zautočí, ale myslím si, že se to nestane. Nebo stane? Mě by to zajímalo, protože ta hra je plná překvapení a já čekám, že se tady může stáhnout něco takového zvrhlého. Jo, tady musím ten upgrade dát. Aha. Dobře, no. To já jsem nějak špatně předtím pochopil. OK, dobrá, skvělá práce, máš moje děkování, já vím, já jsem genius. Natural. Věda je důležitá. Jo, zajímavé. Dobrá, už mě nezajímá. Co je tady tohle? Storm Defense Station. Takže tady tohle je protekce vůči špatnému počasí, předpokládám. Takže bychom to asi měli nejspíš dát někam, kde může nastat špatný... Já nevím, kam bychom to mohli dát. Víte co? Když to krásná hudba tady do pozadí. Ale dáme to asi sem. Jo, takhle to sem dáme. Já prostě budu stavit. Hele, máme teďka 3 miliony 600 tisíc. Dobře, nechte mě na pokoji. Já mám teďka dost peněz. Můžu si to dovolit. Jo, ještě tady budeme se teda. Oh, takže teďka mám tady další úkol, že musím poslat zase na nějakou expedici, abych našel nějaký šutry, který můžu rozebrat. Mě úplně teďka nezajímá, půjdeme spíš teda hledat ten zbytek. Dobrá, tak jo, tady tohle napojíme všechno. Okay, tohle bychom měli. Vím, že to nevypadá úplně nejlíp, ale to nevadí. Tady to je taková ta část, kterou nikdo neuvidí. Takže tady tohle nám bude bránit náš celý krásný areál, když tady budou nějaký zuřivý bouřky. Předpokládám, že to asi bude chytat ty blesky, nevím, co jiného by to dělalo. Už máme teda každopádně další expedici, jak tady máme za úkol. Já teda nevím, kam to máme poslat. Jo, tady sem bychom je mohli poslat. Dobrý, běžte. Šup. Zona přijel další vlak, ale, pak tady tohle pro nás znamená, to znamená spoustu nových penízků. Tak, byl se tam někdo, to by mě celkem zajímalo. Škoda, že nepřijíždějí na lodi, jak ve filmu, to je jedna věc, co mě trošičku mrzí, protože vím, že tady je aj normálně moře, možná to tam mohli udělat. A zase chápu, že je to podobně podstatně jednodušší tam akorát udělat vlak. A těch lidí už tady jak mrvenců, že? To nezdal, pěkně se tam to tady trochu rozkejvalo. Takže se vůbec tady daří našemu fast foodu. Vyděláváte málo. 700 dolarů za minutu nestačí. Přitvrďte sakra. Dobrý, co jsem vůbec teďka chtěl udělat? Jo, už vím. Já bych chtěl teďka dát novou. Já nemůžu. Sakra, já nemám na to dost. Já bych chtěl ty koule tady totiž postavit. Děláme tady další nákupák s oblečením. Je to blbost? Gift shop bychom tady mohli udělat. Gift shop tady ještě není, že? Jo, ten tady dáme. Tak jo, dáme ho z téhle strany. Myslíte, že můžeme? Tak. Super, dobrý, tohle by bylo. Ježíš, ale fakt hodně rychle ho postavili, že ono se to nezdá. Tak, tohle napojíme pěkně sem. Bych tady rád ještě dal nějaký ozdoby, akorát bohužel to asi nepůjde. Ok, každopádně ještě sem bychom mohli dát další přísun šťávy. O, vypadají dobře čísla. No to je krása. Ukaž, takže jak se nám teďka daří? Celkově jsme teďka vydělali 170 tisíc dolarů. A to je za jaký období? Dobrá, to mě moc netankuje, prostě jsme vydělali, to je jediný, co mě musí zajímat. Víc toho nemusím vědět. OK, co je tady vůbec dál? Měli bychom dalšího dinosaura tady dát, že? Akorát já nevím jakýho. Já mám málo masožravců, to je jediná věc, co mě štve. Víte co, spíš na tu druhou dáme dalšího dinosaura. Chceme z tohohle udělat potom eventuálně větší areál, s tím, že těch dinosaurů tady bude opravdu hodně. A asi tady plcneme dalšího Triceratopse. Oh, tam máme další fosily. A
Aha. Dobře. Jo. Tak všechno tady tohle asi nejspíš rozebereme. Chceme získat 100% genomu. Tím pádem by potom mohli být naturální. To je jedna věc, ale co mě teďka napadla. Co by na to, že tady inkubneme dalšího dinosaura? Tady máme 78 dalšího, s tím, že ho trochu upravíme. Upravíme mu DNA trochu. A co bychom mu tady mohli dát? Jo, mohli bychom mu zvednout agresivitu. O ne, máme? Dáme to? Jo, dáme, že bude agresivnější. Co tady všechno máme? Kosmetický? My nechcem kosmetický. Chceme, aby byl agresivnější. Jo, aha, počkej, takže ono to všechno je... Ono to všechno je na něho zapnutý. A, tak asi nic. Jo, tady mám vždycky na výběr, jak moc chci, aby bylo agresivní. Třeba tady, tohle je asi trošku dražší genom. Akorát s tím, jo, že to smíchám s nějakou mouchou. Já teďka nevím, co přesně tam je. Je to tam napsaný? Ok, co tady je vůbec dál? Tady ještě něco jiného. Jo, tady je zbarvení. Dobrá, dáme tam jiný zbarvení, aby byl trochu exotičtější. Co tady máme dál? Jo, tady tohle přesně chci. Takže tady tohle mu přidá na obraně trošičku, takže bude mít trochu lepší staty. Takže hrozný. Stojí 308 tisíc teďka. To je hodně. To je fakt hodně. Doufám, že nebude moc agresivní, když o tom teďka uvažuju. No jo, podívej na krasavce. Jo, zařvi si. Hele, jak tady za chvilku přijde týpek, který je tak dvakrát silnější, než ty, protože jsme ho pěkně upravili, modifikovali. Mě připomíná, nemůžeme tady dát nějaké jiné modifikace. Bych se podíval ještě, jestli můžeme tady něco upravit. Jo, tady jsou geny. Ne, okay, tady bohužel nic nemáme, ale tady něco máme. Tady bychom mohli něco dát. Agresivní instinkty. Já chci udělat agresivní dinosaur. Já bych chtěl potom udělat agresivní masožravce. Nevím, jak to bude potom komplikovaný tady tohle realizovat, ale rozhodně vím, že to je jedna věc, kterou bych chtěl. Tady je upgrade na elektrický plot, který teďka asi ale nepotřebujeme úplně. No, tak asi jedeme dál. Tady máme ten gift shop. Chodí se vůbec někdo? Jo, chodí. To je správný. Wow! Co to bylo za zvuk? Doufám, že tady nikdo nechce rebelizovat. No když, no je asi v pohodě. To vás tady začíná být fakt hodně, že? Já se to ani neuvědomuju. Vůbec tady tohle, máte tady toho dost? Jo, 4 z 10. Asi je na čas, abychom jim tam poslali nějaký. Co vy na to? Pošleme jim tam nějaký restock? Aha, to nemůžeme. Jo, tady to je, super. Za 60 tisíc jim tam pošleme, aby jim trochu naplnili zásoby. Nechceme, aby tam umřeli. Ale víte, na co je čas. Náš první upravený dinosaurus. Tak se ukáž, kamaráde, jak vypadáš. Wow. Cože, to zbarvení? Okej. Okay. Dobrá, ty budeš asi hodně agresivní, že? Ty jo, a podívej na tebe, ty jsi krasavec. Ten dřev je takový mocnější, že? To je ono, to je přesně, co potřebujeme. Snad teda nás tedy všechny nezabije. Další mise! Ne. Máme další island? Aha, jakože se můžeme přestěhovat. Tak jo, dobře, tak se přestěhuju, jako proč ne? Takový divný, já jsem tam celé vybudoval. Jakože asi předpokládám, že... What? 16 mil daleko. Ne. Jo. Dobře, takže to počasí tady je takový nic moc. No to je pěkný, no. Dobrá, takže to tady musíme celé asi opravit předtím, než se do čehokoliv jiného pustíme. Dobrý, tak jo, už jsme zprovozili Ranger Team, že to je hrozný počasí, že tady, kdo by tady chtěl zbydlet. Čo mi tady tohle je vůbec? Dobrý, no, tohle oprav. Ještě dál. Ne, to je všechno, co můžu udělat. Tak fajn, tak nebo nemůžu? Můžu toho víc ještě udělat? Ne. Můžu jenom zatím dávat dvě akce naraz. To počasí, proboha, kdo by tady chtěl, k čemu mi vůbec tady tohle je? Proč by sem turisti chtěli jít? Já to nechápu, jako když tady je takový hnusný počasí celou dobu. Dobrý, se to opravil, dobrý, tak běž na další. A rovno tady na další, no, konečně už je tady trochu hezčí počasí, jako je to tady pěkný, že? A máme tady i pláž, konečně. Yes, to je přesně to, co jsem potřeboval. Dobře, tak jo, každopádně, ježiš, tady mám i bunkr. Dobrá, takže jsem vypnul bunkr, takže jsem, jako kdyby jim řekl, že všechno je v pohodě, nemusí se o nic bát. Ježišmarja, dobrá, no, tak ale... Asi už je to v pohodě. Já si myslím, že už je na čas, aby jsme tady tohle dávali trochu dokupy. Je to tady pěkný, ale přímě nevím, jak to tady celé rozestavíme. Rozhodně bychom tady měli. Oni tady takhle rozdělený, jo. To je zajímavý. Takže tady takhle mají dvě části. Je to oddělený dvojitým plotem. Jo, to já všechno chápu. Jo, zůstaly nám naše genomy. To je dobrý, protože to je náš celý tým, chápete. Takže kdyby všechno nám zůstává, akorát jsme začali budovat naše království někde jinde. A asi začneme inkubovat nějaký dinosaury. Dáme sem asi první dva, aby měli vůbec na co chodit. Jo. A víte co, ještě tady dám jednoho masožravíka, co by na to. Tady je to teda uzavřený areál, já budu pevně doufat, že se tady nic špatného nestalo. Asi je všechno teďka v pohodě. Všechno by mělo být, jak má fungovat. Ale není tady vůbec nic pro hosty. Jako doslova tady není ani nic. No to je pěkný, no, jak teďka mám vydělat ty penízky. Jsou nějaký turisty tady. To tady jako teda moc lidí není, no. Jo, to chápu, kdo by tady zakra chtěl být. Já teoreticky teďka nepotřebuji výzkumný tým. Co já potřebuju vůbec všechno? Jako mám 800 tisíc. Pojďme nedělat blbosti. Je tady. Tady není krmič. Měli bychom tady dát nějaký krmiče, že? Dobra, úplně první, co tady dáme, je kozičku. Kolik stojí kozička? 200 tisíc stojí. Dobře, to dáme úplně hned tady před to. Tak, další věc, kterou tady dáme, je samozřejmě nějaký ten stromeček. Tak, to bychom mohli dát sem. To je strašně malý areál, který oni mají, že? Tady nemáme vůbec žádný volný výběh. Ale tak co? Hele, občas hold život je život.
Jo, vypustíme našeho prvního dinosaura, tady uděláme to stejně. O, 40%, dobrá, tak ještě chvilku. Tady zatím vypustíme oba dva dinosaury a doufám teda, že všechno funguje. Teďka za chvilku si s tím, kde budou všude problémy. Úplně ti čekám, že se teďka něco tady zvrhne. No co to nestane? Víš co ty lidi? Pojďte se nám. A půl hvězdičky, konečně. Je čas, je důležitý management. Jo, to je pěkný no. Management je sice pěkný no, ale my to teďka nemáme. Dobrá, žer. Dělej něco zábavného, sakra, vidíš to? Už se tebe tady dívá jeden týpek. Oh, dobrá, já mám pocit, že za chvilku bude ready. To nebyl moc dobrý zvuk, to nebylo moc zdravé. Budu doufat, že to nebylo nic špatného. Už tady máme lidi a i dokonce 400 000 ještě máme. Co jsme tady mohli dělat? Děláme tady gift shop. Je to hodně sellout. Jako víte co, uděláme tady fast food asi. A dáme to úplně strategicky teďka mezi ty dvě, ne? Jo, to dáme přesně takhle mezi ty dvě. Chceme ideálně je přinutit, aby tady hned kupovali. Tady budou všude nakupovat. Jsem hrozný člověk, doufám, že ne. A nádhera. To je víte co, je to důležitý. Sakra, jak jinak máme ty profity nabírat nahoru. Já bych tady udělal i ten hotel, ale ten je trošku dražší. Možná tady uděláme ještě nějaký prodej merče. Jo. To bychom mohli udělat hned na druhé straně, ať to mají pěkně k sobě, protože tady bude se asi hejbat nejvíc lidí. Jo, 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 takhle. Tak, tady dáme prodej merče. Tak jo, to je důležité, potřebujeme sakra. Jako asi na tomhle mi nebudou až tak moc vydělávat, jo. Možná to nezaplatí ani údržby. A tak co? O, další. Ale no tak podívejte na ně. Máte hlad? Přesně tak, máte hlad. Dobrý no, tak tady všechno zatím stavíme. A kolik tady máme lidí? Prodáváte Dino Bite, ježiši, trochu pumpněte tu cenu. Jako je sice pěkný, že prodáváte Dino Bite. Máme tady samozřejmě dva lidi a tady to stejný, tady dáme taky. Na takhle velký podnik by neměl být jenom jeden člověk, jo. Super, tak jo, máme tady další, prodáme to. Ježiši, čepičky prodejte minimálně tak za 9. Super, income. Dobrá, prodáme to za $10. Myslím si, že víc není potřeba. Jako pěkně jsem to zvedl z těch $5. Tady taky trochu bychom to měli zvedat, že. Ukaž, tady se i píše, kolik lidí předpokládá, že to. Dobrá, to je moc. Ježíš Maria. Jo, tady je takový ten zlatý střed. To je dobrý, tady můžete zkontrolovat, aj jak moc by to mělo jako vydělávat. To jsou předpokládané výdělky. Takže když to dáme. Co je tady zlatý střed? Jo, zlatý střed je tady tohle. $20 za Dino Bite. Je zlatý střed. Jako to je hodně turistický, když je tady na zlatý střed Dino Bite. Počkej, dáme tady 3 lidi, ale. Dobrá, tady to je jak. Dobrá, tady je zlatý střed $13. A co to teda nezvedne, nezmenší. To je zajímavý tady tohle. Takže budeme doufat teda, že to lidi budou kupovat. Jo, tady 1200. Takže sice to bude mít méně hostů, ale celkově to bude vydělávat víc. A nám tady jde hlavně o to, aby to sypalo. Já prodávám fakt Dino Bite. To je jedna hubka za $20. To je hrozný. Jako je to jídlo, no, a reálně oni tady nemají moc na výběr. Hold, prostě jídlo je jídlo. Musíte se s tím smířit. To další bychom tady ještě mohli udělat. Nějaký gift shop bychom tady mohli dělat, že? To taky lidi berou. To dáme asi všechno na jedno místo, protože já si myslím, že přesně jako tohle je takový ten areál, ve kterým chcete nakupovat, jo? Chcete tady trávit čas. A to bude pěkný, protože tady budou mít všechno vedle sebe. Myslím, že by to dávalo největší smysl pro ně, aby to tady bylo. Krát je to fakt dlouhá štreka, že? Tam nahoře. Tady nahoře bychom měli dát hotel. To úplně se říká o ten hotel, že? Tady nahoře, protože. Chápete, když dojdete, tak se chcete hned ubytovat a potom jít hurá do areálu. A chcete, aby to bylo na kopci. Jo, to udělám hned teď. Akorát ten hotel je strašně drahý, na to teďka nemáme penízky. Budeme čekat, než se nám teda tady rozjede trochu ten biznis. Jo, zatím tady pustíme teda dalšího dinosaura. A tenhle je už. Tohle už je hodně pěkný dinosaurus. Já si myslím, že tenhle. Yes. Oh, pěkně se zařvi. Ukaž. No jo, pojď, roar. Zařvi si. Šup. Moc neřve, že? Komfort 98%, takže máš tak malý komfort, kamaráde. A co tihle? Máte dobrý komfort nebo ne? Vy taky nemáte. Jo, máte 100%, to je důležitý. Oh, dobrý no, tak já mám pocit, že máme úplně všechno z těch základních věcí. Hlavně tady musíme teďka stabilizovat, držet si ty hvězdičky. Dobrá, budeme teďka plnit kontrakty a musíme zvednout hodnotu tohohle parku na 8 milionů. Což nevím, jestli je úplně. Za minutu to má baby profit 90 litrů. To je v pohodě. To je asi tím, že tady dáváme strašně moc. Lunchbox tady dáme. Cože? OK, tak jo, gift shop jede trochu jiný bomby. Dobrá, tady se dívám, že gift shop má největší výdělky, když to prodáme za $17. A dáme tady trochu víc, chceme tady nahnat trochu víc lidí. Jo, dáme tady 3 lidi, co na tom budou pracovat. Jako by obecně čím víc. Samozřejmě čím víc zaměstnanců tam máte, tím lepší kvalitu ten obchod bude mít, což je důležitý pro nás. A security, jo. Total guest count dáme na 800 lidí. Máme teďka 709 lidí, co navštěvuje tenhle park. To není vůbec špatný, to je v pohodě. Jako kdyby celkově ale máme malý hvězdičky, že? Jo, chtěl by to trochu víc. Možná kdybychom udělali nového dinosaura. Dáme tady ještě jedno dinosaura. Víte co, nějakýho jiného se můžeme pocnout. Třeba tady tohle, modifajneme ho trochu, protože on je strašně levnej. Máme tady něco fakt drahýho.
nějakou drahou modifikaci. Jo, tuhle. Tak jo, dáme tam netopíří modifikaci a co je tady tohle? O, že se bude chovat jako žralok trochu. To je zajímavý, to je hodně zajímavý. Teďka bude znát 44 tisíce, ale to nám nevadí, protože samozřejmě bude o to kvalitnější. Víte co, rovnou tam uděláme dva. Dva úplně stejný, protože chceme ideálně, aby tady bylo co nejvíc dinosaurů. Čím víc dinosaurů tady bude, tak samozřejmě tím větší šance, že tady budou i lidi. To je hlavní sakra tahák tady, takže je to jasný, že chceme tady mít jich co nejvíc. Přičemž by se mi tady to trochu zvětšil, že? Ale zase na druhou stranu nechce, aby to bylo moc velký. Nebo tady na druhou stranu ještě udělat další. Nevím no. Dobrý. Ne, nám se to nepovedlo. Tak pojďme ještě jednoho udělat. To nevadí. Hele, tenhle stojí jenom 40 litrů, jo, takže to je v pohodě. Budu se kdyby stál trochu víc. Chtěl by to dalšího masožravce, že tady. Kolik jich tady máme? Máme tady zatím jenom jednoho, že? Kdo vůbec se schová? Kamaráde, neschovávej se před námi. Ukaž se, no ty vypadáš krásně. No jo. Dobrá, tenhle už je ready, tak pojďme ho pustit, vypustit ven. Ukaž, jak vůbec dobře vypadat, já vím, že jsem modifikoval. Wow! Cože? Podívejte na něj. Jo, tenhle vypadá hodně zajímavě. Tenhle vypadá hodně zajímavě. To chtělo by to, víte, co by jsem teďka měl udělat? Další expediční tým. To stojí 400 tisíc, Dobře no, kam vůbec bychom to mohli dát? Asi, já to zase nechci dávat mezi ty hosty. Asi to dáme sem. Vůbec tady končí barikáda, tyjo, tohle je hodně velký ostrov. Aha, dobře no, tak expediční tým dáme, tak, jsem úplně dozadu. Děláme samozřejmě cestičku k tomu expedičnímu týmu. Dobrý no, ty nemáš šťávu, jak to, co pak se tady stalo? Co pak nemá, kde nemáme přírůstek šťávy? Tady nemáme přírůstek šťávy, jak to? Jo, my už asi máme moc velkou, jak to? Když máme, měli bychom mít čeho akorát? Co pak se tady stalo? Jako je možný, že už máme moc velký výdaje? Tak jo, no, tak uděláme ještě jednu elektrickou, tak neuděláme elektrickou stanici. Sakra, co s tím mám dělat? Já nevím, co s tím mám dělat teďka. Komplikovaný no, my nemáme dost elektriky teďka. Máte smůlu. No tady tohle bychom mohli zrušit. Tady tohle tam úplně na nic. Tak teďka bys teoreticky už měl mít tu šťávu. Ne, nemáš. Zase tady nemá něco jiného šťávu. Ach jo. Ok, tak dáme to trochu blíž, aby jsme na všechno dosáhli. Snad to teďka nebude tady ničemu vadit. Když to dáme takhle. My chceme ale dosáhnout na všechno, že? Ne. Tak jo, dáme jich tady víc. Ale mohli bychom už konečně pustit expediční tým někam, co vy na to? Akorát já nevím, tak jo, tady všude jsme ještě nebyli. Jsou nový fossils, tak běžte, shop. A další věc, co bych, já tady nemám vůbec ani tu laboratoř, která to může rozebrat, já se to ani neuvědomuji, ale to je taky celkem průser, že? No, máme tady momentálně 743 lidí, takže nám čeká, nám momentálně akorát jiná věc, na který teďka vysíme, je, aby sem přišlo víc lidí. No, že se tady tohle stane, zkontrolujeme ještě výdělky. 1600, cože? 2400, to je nechutný, to je strašně moc. To je přesný důvod, proč chcete zvedat ty peníze tam, jo. Ale vždycky se najde, kdo to koupí. Co si budeme nalhávat, jestli ty lidi mají peníze na to jít na takovýto velký výlet, na soukromý ostrov, tak si myslím, že mají i peníze na to si koupit Dino Bity nebo Dino jednohubky za $20, což je 400 korun. Já jsem pak hrozný, já vím. Dobrý no, 793 návštěvníků, potřebujeme ještě 7, no tak. Mi neříkejte, to nemůže být tak těžký. Zase to klesá. Neodcházejte, proč jste všichni pryč, pojďte spíš sem. Dobrý, první, co musíme udělat, je ale další generátor. Akorát já prostě nevím, jak to zvládnout, protože my potřebujeme trochu víc penízku. Jo, už to máme. Už na to máme. Ještě cestu tady uděláme k našemu generátoru. A snad teda se dostaneme teďka do fáze, že všechno bude mít napájení, no. Já teda doufám, že už nebudeme mít tady žádný problémy. Dobrý, hele, jdeme asi prozkoumat nějakou novou lokaci. Běžte rovnou na další expedici. Ty expedice teďka chceme prostě sypat. Chceme držet tempo. To je krása. Máme tady nějaký statistiky, třeba kolik je teďka tady momentálně lidí, to mě zajímalo. Máš tady šťávu, dobrá, tak to tady upravíme. Ale jako tady stejně není ještě co vidět, jo, upřímně. My jsme si toho všimli, ale tam nejsou žádný dinosauři. Náš part má už skoro hodnotu 8 milionů dolarů, což není až tak moc teda. Musíme tady, to je víte co, to je tím, že tady nelíhnu nic drahýho. Kdybychom tady líhnuli dalšího masožravce. Což mě připomíná, kolik ještě bude stát. Hele, já zkusím mu modifynout ještě trochu gen. Máme trochu jiné zbarvení. Dal bych ho trochu agresivnějšího. Jo, tady tohle prodlouží mu životnost. To je dobrý. Takže žralok mu prodlouží životnost. A zbytek tady nic až 700 litrů. To je dost peněz. Rozhodně to zvedne teda hodnotu tohohle parku, jo, ale to hodně peněz. Třeba bych nějaký šutry masožravců, což nevím teda, jestli se mi povede. Jsi vůbec na tom, už jste skoro hotový. Jo, už za chvilku se vrátí zpátky, to je super. Hadejte, ale co je čas? Už tady můžeme konečně udělat. Nemůžeme. Můžu to teoreticky dát z té zadní strany. Tady není nikde místo. Já jsem takový vůl. Počkat, tak jak to teďka uděláme? To teďka tohle není, to je pruser. Inkubaci dáme někam sem. Strašně velká ta budova. Tak. Tak to trvalo hodně dlouho. To ten hotel bychom tady už mohli pomalu vymýšlet, že? Víte, kam bych ho chtěl dát? Já bych chtěl tady mít takovou jako rovnou platformu.
Pojďme to rovnou vyzkoušet, jak by to bylo drahý. Takhle by jsem to chtěl držet. Jo, přesně, přesně tak. V téhle výšce. A takhle bychom tady udělali rovnou platformu úplně všude. A tady nahoře by byl fakt ten hotel. Co vy na to? Je to pekelně drahý, už vidím, jak mě ubývají ty peníze. A víte co? No pain, no gain. Ježíš, to je tak drahý. Je tak pekelně drahý to tady celé vyrovnat. 25 litrů, chápete to? Dobrý, ale ten hotel bude fakt krásný. Ten hotel tady bude fakt stát za to. To bude úplně takhle nahoře a bude to mít krásný výhled na celý ten park. Ještě těch 700 tisíc teda nabrat, no. Možná bude trochu větší průzer. Dobrý, pustíte zatím na další expedici a já půjdu si podívat na to, co tady můžeme nabrat. Ukažte. Dobrá, tohle, to je nuda, nuda. Nic dobrýho se mě tady nepovedlo najít, že? Ten hotel tady bude fakt sedět dobře, já se na něho strašně těším. Prosím, ať sem jde. Ne, terrain constraints, to mě nemůžete udělat. Cannot flatten, cože? Jde sem postavit. Yes, jde sem postavit! Oh, díky bohu. A když se uděláme takovou jako kdyby elitní pěknou cestičku. Oh, to je ono. Na tohle jsem čekal celou dobu. Dobrá. Samozřejmě tady bude prskat, že není šťáva, takže pojďme to trochu ještě napojit. Tak, super. Ha, konečně máme hotel. Lidi, na tohle jsem se fakt těšil. A hlavně tohle bude krásný hotel. Ještě tady přidáme nějaký stromy, co vy na to? Jo, možná vodu bychom se mohli dát? Ale já nevím, jestli to půjde. Zkusíme tady naklikat nějakou. Ne. Jako nějaký jezírko mě napadlo, že tady můžeme přidat. Spíš ty stromy, že sem přidáme takhle. Když víte co, ne, tady nechceme. Nechceme tady až tak moc těch stromů, protože samozřejmě chceme ten masivní výhled. Tohle je fakt výhled, který za to stojí, když se na to podíváte. Tady vidíte ne úplně všechno. A expediční tým se zavrátil, to je krásný. Že vždycky do sebe zapadám brát. O, 360 litrů! Nice. A tady máme další. Ty já bych potřeboval víc, ale. To je všechno, co jako máte. Dobře, no. Kdybyste asi zpátky sem. Jo, já bych rád tady udělal další expediční tým. Já vím, že jí můžeme dát víc. Dobrý. Oh, 95 tisíc jsme si vydělali. No, tak to je krása. Máme tady už tady výzkumnou stanici. Ta tady fakt chybí. Oh. Storm warning? Ne, nebo je tady bouřka, že jo? To mi nedělejte. Už tady musí být bouřka. Ježíš Maria, nemám rád bouřky. Bude velká ta bouřka? Snad ne, že? Myslíš, že tady bude hodně špatná ta bouřka? No, proč jsem se tady to zvolil, ta první dní, tom první místo bylo hezčí, že? A když nebylo tak hezký, my máme fakt krásný výhled. A i pláž, moře, no. Dobrá, uvidíme, snad. To ale já, lidi, structure damage, ne. Ne, tak běžte rychle. Běžte rychle opravovat. Ranger team, přidáme nový ranger team, běžte rychle opravovat, běžte rychle, že to nahodit. Tohle je špatný. Mám nechat ty lidi venku nebo ne? Já teďka nevím. Dobra, posledeme první ranger team. Máme dva ranger týmy, takže bychom to měli úplně v pohodě zvládat. Já přemýšlím, že bychom možná měli se zaplatit a i. Když nám zdrhnou dinosauři, to bude špatné, že? Bude hodně špatné, no uvidíme. Snad se nám tohle nestane, to by bylo fakt blbý. Jako všechno by mělo být pod kontrolou, když tak jako měli by se třeba stanout do hotelu nebo někam. Research available, nice, dobrý, tak půjdeme se rovnou podívat. Když teďka to asi není úplně naše priorita, že? Takže jsme možná měli řešit trochu jiné věci. O, nádhera, teďka jsme našli 4hvězdičkový genom. Agresivní research je complete. Nice. Dobra, běžte každopádně zase opět kopat. Jo, třeba víc kopání. Víc kopání, mín kecu. Snad ta bouřka tady nic neudí. Ježiš, ta bouřka je fakt drsná. Ne, já si myslím, že to přežijeme. A s tou bouřkou se tady nic špatného nestane. Ale. Jo, show must go on, přesně tak. 10 minut v kuse nesmíme mít žádný. Tak to je celkem jednoduchý. Takže 10 minut v kuse nesmíme mít žádný selhání elektřiny. To snad zvládneme. To není tak těžký. Nádhera, máme z expedit zase něco. Dobrá, tohle extraktneme. Samozřejmě, chceme 100%, chceme se dostat na těch 100% ideálně. Dobrá, hele, když už o tom mluvíme, tak pojďme na další expedici. Já řeším, že půjdeme na tu stejnou. Já bych chtěl toho nového dinosaura. Jo, půjdeme na tu stejnou. Běžte mi hledat. Dinosaury. Tak si šetříme 750 tisíc na našeho krásného červeného dinosaura. Masožravce. Takže chvilku bohužel nebudeme nic moc dělat, ale už máme skoro 2 hvězdičky, což je skvělý. Myslím, že ten hotel nám hodně tady v tomhle pomohl, hlavně takový krásný. Sakra, podívejte ten výhled. Nechtěli byste takový výhled mít z vašeho hotelu. Jo, jak blech tady, vidíte to? To je krása, protože oni všichni chodí k tomu hotelu, jdou se tady potom podívat vždycky dolů toho are, víte co, koupí se tady nějaký dárečky. Což mě připomíná, myslíte, že bych mohl i já, možná tam dám ještě nějaký ten. Můžeme tady mohli dát ještě nějaký close shop, jo. Jaký nový merch bychom tady mohli ještě rozjet, že? Já zase chci, aby to bylo někde uprostřed, aby to dávalo smysl, chápete? Jo, sem to dáme na 100%, takhle po hlavní cestě. Nebudou tady žádný stromy, že to pokázíme. Nepotřebujeme stromy, když máme sakra další prodejnu. A tady nebudeme prodávat to stejný jako v tým prvním, prodáme čepice, tady budeme prodávat trika. A možná chceme tady rozjet co největší biznis tohohle. Možná tady potom dáme i nějakou pořádnou restauraci nebo nějaký další fast food. Podle mě tady tohle jsou takový ty budovy, které nám fakt jako dlouhodobě vydělávají strašně moc. Dobrý, tak asi všechno tady bychom měli. A o, takovou budeme mít 8 milionů v parku, to je taky krásný náhodou, to je krásná zpráva pro nás. Já jsem zvědav, za to dostaneme hodně, že? Víte co, tak já tady udělám ještě jednoho posledního dinosaura.
A dáme tady nějakýho levnějšího, jaký z nich to vůbec je. Jo, tenhle, tady tohle tam podsneme. Máme mimochodem 94% genomu, takže za chvilku bude opravdu už hodně dobře vypadat. Dobrý, takže tady teďka máme další expediční tým. Rovno pošleme na další expedici, sakra, jako není čas ztrácet čas. Máme vůbec nějaký fosily? Jo, něco našli za 360 litrů, to je krása. Oh, ne, nějaký disease máme tady, kdo nám onemocněl. Tak pojďme to spravit. A dobře, mám takový špatný pocit, že mě tady umírají dinosauři. A já potřebuju rychle zjistit, co je sakra zabíjí, protože já jsem teďka zjistil, že nemám medikaci. Byl nějaký poison. Ježíš, jak to já asi nestěnu, že? Počkej, jak se to jmenuje? O ne, oni všichni teďka umírají. No mi nemůžete udělat. Lidi, to je strašně moc peněz. Já vím, že se to teďka neuvědomujete, ale já nemám vakcínu na ně. No jako běžte teda resupplynout feedry, ale jako to je sice pěkný. Za jak dlouho to budu mít? No tak, už jsem v polovině. Ježíš, to potřebuju, toho mi nedělejte. No tak, šup, co to už za chvilku bude, tohle mě ale trochu znervozňuje, protože mě vymřou. No, super. Ne, není to furt. Jo, už můžu. Tak jo, běž ho rychle vylečit. Dělej, vyleč ho. Oh, nice, máme milion teďka, víte na co je čas. Dobrá, requires, to, dobrý, to už bychom měli. Tak, díky bohu, tak jo, už máme lék na oba. Že jsme to zvládli, takže teďka je čas inkubovat. Ježíš, tak tohle bude bláznivý. Budeme muset dát 750 000 za dinosaura. Lidi, tohle je nejdražší dinosaur, zatím to jsem dělal. A zas další je nemocnej, kde? Ježíš, oni taky mě teďka onemocněli, nebo co? Ježíš, prostě do něho střel a neřeš to. Jo, tady je, tak jo. Běžme rychle hodat dokupy. Ještě všichni takhle onemocněli, to není úplně nejlepší, sakra. Můžete onemocnit všichni naraz, musíte vždycky postupně. Tak je to drahý. Dobrý, běžte zase na expedici tady. Potřebujeme teďka co nejvíce. Jo, ukažme, co tady máme. No, to je nuda, ale to nevadí, ale všechno to vezmeme. Za chvilku hlavně budu mít toho dinosaura, lidi, na tohle. Oh, ne, mě to failnulo. Ne, to bylo 750 litrů. Oh, lidi, tohle mě nemůžete dělat. To je super, no. To je pěkný. Arkády můžeme dělat, to je pěkné, no. Všechno je to super. Jo, dostanu teďka za to věci, to je pěkný, no. Každopádně lidi, tohle do mě bude vyceláně šedaří, díky moc, že jste se dívali, jestli vám to líbilo, nebo jestli byste chtěli vědět víc, jako třeba lajkujte. Nezapomeňte i hodit odběr na tenhle kanál, budu se to moc vážit. Každopádně ještě jednou díky a zatím čau.